jak vypíná, protože se potřebuji dostat tamhle na zastavení. Ale nevím, kudy to mám jít. Pomoc. Mám dost. Mám dost. To jsem byla ryba. Liverpool Street. Koukejte, kolik tady je pakajů. Tady hezky kartičky, skříněčky. Koupelna je megastická. Ručníky, cleanser, záchod, sprška. Tady máme prostě úplně všechno, to jsem si nemusela brát. Conditioner, hair wash and head and body cleanser. Máme tady safe, zrcadlo a naše room. Wow! Tady je kobereček pohodlný. Tak. Televize, zrcadlo, 2 tady a tamhle další 3. A výhled do nějakých ofisů. 16. Zítra nás čeká výlet do Harry Potter studia. Poprvé, co jedem za mým výtahem. To možná lepší chodit tady, veď? Mají tady moc hezké ulice, úplně jsem... Už jedeme na Harryho. Na Harryho Stylese. To je hezké. A moc pěkně. Těšíš se? Oh my god, yes. Těšíme. Už jsme uvnitř. Nebo co děláš? Sama sebe natáčím. Great Hall. Jsme v lese. Jak se jmenoval? Zapovězený les. Je, pane. Tamhle je skleníček, tady je Harryho dům, tady je autobus. Měla jsem butterbeer. Kde je Ajka? Tamhle Ajka. Už není. Má tam domečky? Nemá tam domečky. Už není butter. Vypila to, bylo to dobré, viď? Jsme u Gringotu. Jak se ti tady líbí? Moc. Jsi nadšená? Ano, jsi nadšená? Je, hosička se podívala. Je tam lustr. Mega. No, don't do it. What is it? He's going to sacrifice himself. No, run. You can't. There must be another way. What way? What's the other way? There's no other way. Every Go family in Prima, you can get a lot of clothes for less money. This play is very popular. Is this one in the corner is the bigger one here in London. Don't be afraid to go to Primark. Tak už jsme na hotelu a kolik je hodin? 10:07. Za 10:07. Takže ještě uvidíme, jestli někam půjdeme, až bude tma třeba, teďka chvilku počilujem. A tak no. A na večeři možná nějakou malou? Ne. Na nějaký midnight snack jenom. Salátek. Zítra nás čeká den v Soho. Sára už se těší na snídani. A těším se na snídani. Čau, byli jsme na takové menší véče a já jsem to samozřejmě zase zapomněla natočit. Homemade pasta. Jmenovalo se to Past Station a dám vám teďka tam nějakou fotečku, vyfotili jsme jednu fotečku, tak doufám, že mi ji Ajka pošle. Doufej. A teď jdeme zase zpátky na hotel, koupili jsme si 2 dvoulitrové lahve vody a tam je zavřeno už, nebo ne? Jdeme přes nějakou univerzitu, takže... Agoj.
Kolik je hodin? Tak už je po 10. hodině a my jsme pořád na pokoji. Ale dneska budeme se pohybovat v Soho, takže jsem si vzala moje čínské tričko, nebo asi čínské. Ga. Chinatown půjdeme. Ahoj. Vůbec nenatáčím, ale já to tam nějak se stříhám. Kam jdeme? Všude. Teď jsme v Carnaby Street. Tak už jsme na hotelu. A po Carnaby Street jsme utekli. Mám kafový perníček. Do National Museum, protože mělo pršet a ve frontě dovnitř jsme trošku zmokli. A potom jsme udělali fotky na Trafalgar Square a jeli jsme domů. To bude strašné video. Fuj. Jdeme ještě do Primarku. Don't be afraid to go to Primark. Na procházku zavírají až v 10. Ty vole, máme 19 000. 20 paní dneska. 19 000 kroků. Tohle 20 někde jdeme. Tak čau, zase zítra, no. Teď už budeme asi spinkat a zítra chceme vstávat brzo, tak uvidíme. My jsme na návkou neskli, no, později. What do you think? What do I think? What do you think about it? Look at the sky. Slunce. Já. Dobrý. Kontrola bobku. Jdeme na London a jo. What do you think? I see you. You don't need to touch the glass, but now is a good view. Tam je iPhone. Cože? Není to Je to iPhone. Poslouchej. Now we're gonna go knock knock on Charles' house and say, Do you think hello Charles, are you home? Ga. Už jsme v muzeu Madame Tussauds. A už jsem docela unavená po dnešku. Jedem. Welcome to the Spirit of London. Ahoj. Jdeme do japonských zahrad v Regent's Parku. Jedeme do Brightonu a potom na Seven Sisters Cliffs. Už jsme tady. Seven Sisters. Okay. But when you're at Berlin Gap, go down and look up. Should we jump? Borec je tam mezi náma. Drinking Pepsi on top of a cliff. It's pretty. Tam se normálně lidi koupou. What do you think? Very beautiful. Slyšeli jste to? Prej večeře a svetr. Vysadil nás v Brightonu, pláži, u mola. Bojky, fuj. Guys,
Guys, tamhle vidíme Seven Sisters. What do you think? Good. We've been there. Samý radci tady. To se zase Guys, no fight. Jo? No fight. You and you. No fight. 2 against 1. Never. Sára má melou na tohle. Vybrali jsme si špatný vlak a museli jsme platit za špatnou jízdenku. Platili jsme o 16 liber víc a to si myslel, že nám ještě dává slavu. Nám to dalo jenom z Gatwicka. Přitom jsme jízdenkou měli. A kdo to má vědět, že to je nějaká speciální na tohle ten. Jo. A ještě to přišel 5 minut před tím, než to máme vystupovat. Jo. Nás chovali tomto. Doma. Doma. Ahoj. Dneska budeme chodit okolo Temže. What do you think? I think that will be beautiful. The sun is not here, but you never know. Jsem si vzala jenom jednu mikinu, takže všude nosím tady Mickey Mouse. Myška, Muška, Mickey Mouse. Guys, is the věžový most. Vyfotila jsem si zase stejnou fotku. Stejnou fotku, jako když jsem tady byla poprvé. Tam, kde seděl Jimin. Ahoj. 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 Zatím se nám dneska nedaří, chtěli jsme už na 2 vyhlídky, ale všechno je jakoby zdarma, ale musíš booknout předem. Takže... Lístky nejsou. Už nejsou lístky. Konečně nějaká Guardiana, na kterou nepotřebujeme tickets. Přesně tak. Koukejte. Agoj. Já jsem zase smutná, že jsem to nenatáčela všechno. Po obídku jsme šli na hotel na hodinku si odpočinout a potom jsme vyrazili na nákupy. Koupila jsem si kraťasy a Ajka si koupila docela dost věcí. A tady jsou. Uděláme trial, než se zvednu. Tak. A po nákupech jsme chtěli jít zase popat, nebo já tady mám ještě jídlo na hotelu, ale my jsme chtěli ještě do této restaurace, takže jsme tam šli a bylo to velice dobré. Všechno měli s avokádkem. Měla jsem salamango. Tam byl losos, mango, nějaké fazole. No, ještě jsme měli v plánu jít na Millennium Bridge na západ slunce, ale začalo mrholit, takže už jsme šli na hotel. A zítra možná neodletím, protože jim nefungují letadla. Letadla jim fungujou. Nějaký air traffic nefunguje. Tak asi ahoj pro dnešek, čau. Já tam naprdám nějaký fotky. Poslední snídaně za námi. What do you think? 5th floor. I have to open door. Bye.